Takže nazdar lidi, vítejte u 10. a poslední části hry Dink Smallwood. Zdraví vás od ní Ardy z V-Gameplays a jak si můžete povšimnout, tak mám trocha víc HP a nový look. Look jsem koupil za 25 000 na tom ostrově ve Windmere, jak tam skáče dole ta ryba, tak tam na tom ostrově v tom baráku u toho chlápka. A jo, a ty peníze jsem nabral tady v tom podzemí vlastně. A pak můžete vidět, že mám takový z attack damage. A to jsem nabral vlastně z Blackbaru, co jsem válil u těch kolem. Další level. A my dneska, to bude poslední díl, já už jsem teda udělal jednou. Omylem. Tak to bude, že zabijeme hlavního bossa, dojdeme za králem a vlastně hra bude u konce, myslím. Potřebuji teď jen z někoho dostat abych měl HP. Ale zatím prej ne. Jinak přišel jsem na super fintu, že když ve hře zmáčknete tabulátor, tak hra se zrychlí a můžete běhat rychle vlastně, takže mátí to taky rychle. Tak, ale teď se to přečí, musíme... Zvláště potřebuju. Peníze mi jsou na nic. Fu. Srdíčko, spadni. Mám malý, ale já potřebuji velký. No, vidím to tak. Teď jsem quick save, kdybych náhodou umřel. Že si dojdu ven do kostela pro tu vodu, která mě vlastně vyléčí. Teď dolů snad, jo. Ježiš, svině. Kdybych tohle spadl taky srdíčko, abych se vůbec nezlabil. Tak prej ne. Fu. To je co. Já se omlouvám, možná by to laguje. Trochu. Bez nevím proč. Ale to... Tak. Teď se budeme snažit... Uložíme. Teď se budeme snažit, aby nám nic neubralo ani trochu HP. Na toho bosse nepotřebujete ten nejlepší look, ale já tím, že jsem včera večer neměl nic dělat, tak jsem si zapnul a našetřil jsem si na to. Takže vlastně, když se stačí vám, když si koupíte ten lightsword, nebo jak se to jmenuje, já nevím. Prostě stojí 4 000, takže cajk. Normálně zvlátíme. Ten boss... poprvý ho asi nedáte. Ale jestli se tady na to vůbec někdo bude koukat, tak uvidí vlastně jak na něj.
Cajk. Už tam budem. Jsme tady. Uložíme si. Zranči. Jak víte to. Tak. Tady už jsme přepnu na luk. Pokud nebudete mít ten luk, tak... Tak normálně tím mečem, ale je to složitější. Ale přeskáčeme, tam mluví vlastně jako kdo to je a co má udělat a aby šel pryč a blablabla. Troll. Nevím, jak mi to půjde s tím lukem. Jo, jinak tohle teda vlastně. A co se to děje? Co mám mě to? To je normálně jeden luk, teda mečem. A já to budu dělat dvakrát. Jo. Se omlouvám. Ještě jednou. Půjdu rovnou mečem. Dám si quick save, aby jsme to když tak nemuseli ty řeči poslouchat furt znova. Blá, blá, blá. Nice. Postupně zrychle, ale to je, když mu slovně objevím HP. Prostě zrychlí na chvíli. A když se zastaví, tak to dá takovou tu explozi, takže na to si dávejte bacha. A když dej praštíte, tak se to zruší. Ale dá se to mohnout, takže to je. Jo, přesně takhle. Musím si to být, a nesmíte do toho pak blíst. Aha, tak to bylo rychlejší než včera. Juhu. Půr milder. Tak, teď to sprintujem trochu. Položíme si, dáme si kusy, to podle vás. Juhu. A teď dosprintujeme za králem, pomocí toho tabulátoru. Au. Král to je ten v tom Good Heart Cast, v tom tam. No prostě v tom hradu, nevím jak se jmenuje. Jo, jen doufám, že jdu, já jdu dobře. Trolet. Čus. Juhu. Myslím, že tímhle směrem. Jo. Čus. Dovnitř. Jseš tlustej. Congratulations. You have finished the game. Takže vyhráli jsme hru. Nebo ne? Jo. No takže vyhráli jsme hru. Dokázali jsme to, porazili jsme. Vyhráli jsme to vlastně v
Chtěl jsem to dát na 9 částí a říkal jsem, že 10 je hezčí číslo. A tak jsem to udělal takhle na 10. Takže já se s váma asi rozloučím od hry Dink Smallwood, kterou jsme dohráli za poměrně krátký čas, řekněme, dá se to stihnout, nevím, za hodinku a půl by se to asi dalo úplně v pohodě. Takže si najdu novou hru, kterou pro vás natočím. A od Dink Smallwooda se loučí Ardif. A tak se zatím mějte a čau.